Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tenhle ten týden s knížkou je na knížky takový průměrný, protože nemám žádnou novou knížku. Mám tu několik rozečtených, jednu dočtenou a jednu, na kterou se chystám. Jdeme na to tady, abychom nezdržovali. Jako první, tak vám ukážu tu dočtenou knížku a to je knížka Tatérka od spisovatelky Alison Belshamové. Tady se vlastně píše, že je to thriller, který se vám zaryje pod kůži. Když společně s tou knížkou jako takovou zalistujeme, tak knížka byla v originále vydána v roce 2018. Do češtiny je přeložila Alžběta Franková a v češtině vyšla taktéž v tomtéž roce, tedy v roce 2018. Přičemž celkem má knížka 353 stránek. Co se týká samotné knížky, tak se tady potkáváme s Márny, což je umělkyně, která rozumí tetování a právě tatuje lidi. Dále se potkáváme s Francisem, který je inspektor místní policie v Anglii a dostane na starosti právě vraždy, které se v této knižce odehrávají. Jde o to, že mám vraha, který vraždí lidi proto, aby jim mohl v podstatě vyříznout tetování. A Marnie Mullinsová je tatérka, která právě objeví první mrtvolu. A tahle ta mrtvola je nalezena v kontejneru v odpadkovém koši a ohromí celé město. Co se týká samotné Marny, tak Marny je kromě toho, že je tatarka, tak má i pohnutou minulost a skrývá v sobě určité tajemství, které nechci nikomu říct a má důvody určité, proč policii nedůvěřovat. Nicméně v rámci tohoto případu se rozhodne spolupracovat s policií a je potřeba vraždící zrůdu dopadnout a chytit. Co se týká této knížky, tak pro mě knížka byla čtivá, poutavá, byla proložena vlastně i kapitolami od pachatele. To poznáte v podstatě, že je to psáno kurzívou. Je to opravdu napínavé, poutavé, je to, hodně mě fascinoval právě svět, pohled na svět kérek, tatérů a tatérek a samozřejmě i jejich zákazníků. Bylo to hodně dobře promyšlené, nicméně, co se týká některých postav, tak některé postavy mi lezly na nervy a to hlavně Rory a potom Bradshaft, což je vlastně nadřízený Francise. Ten mi neskutečně lezl na nervy a měla jsem ho plný zuby. Protože jeho jednání bylo spíš od toho, aby vyšetřování zmařil, než aby mu nějakým způsobem pomohl. Nicméně knížku hodnotím velmi pozitivně a hodnotím ji i přesto, že mi tam některé postavy nesedly 5 hvězdičkami z 5. Dále máme s dcerou po večerech rozečtenou knížku Medvídek Paddington od Michaela Bonda. Tahle ta knížka byla i zfilmovaná. Medvídek Paddington je pro anglické děti něco jako pro české Krteček. Knížka je krásně ilustrovaná. Je psána potom i velkými písmeny, takže si je mohou potom děti číst i sami. A my teď čteme po večerech s dcerou a musím říct, že mě to opravdu, opravdu hodně baví. Co na to knížku potom budu říkat, tak se dozvíte v dalším týdnu s knížkou. Následně vám ukážu další rozečtené knížky. Mám tady rozečtenou knížku, druhý díl od Michaely Samary a je to Šéfa mojemu šéfovi. Jsem zhruba na nějaké
135. stránce, takže mi toho ještě dokonce dost chybí. Takže uvidíme, jak se dopracuje ke konci. Potom tady mám knížku od Theo Arera, Mafina a čaj, kterou mám opět rozečtenou stále. No a začala jsem číst knížku od Frederika Backmana, tady byla Brit Marie. Takže opět, jakmile se za téhle knížkou zavře poslední stránka, tak vám potom řeknu, co si o ní myslím. Následně tedy na knížku, na kterou se chystám, tak je knížka od Richarda Yaxleyho a je to knížka s názvem Tohle je má píseň. Na tohle jsem ohromně zvědavá, protože má jít o knížku, která je vlastně inspirována Terezínem. Já osobně tady knížky s tématem druhé světové války mám celkem ráda, respektive mě tohle období hodně zajímá, hodně fascinuje a jsem toho názoru, že by se na to nemělo zapomínat, takže uvidíme, co na tohle budu říkat, až jakmile to začnu číst. Tohle by tedy byl celý můj týden s knížkou, jedna knížka dočtená, 4 rozečtené, jedna, na kterou se chystám. Určitě mi dejte vědět, pokud jste některou z těchto knížek četli. Případně by mě docela zajímalo, co vy říkáte na Tatérku a jaký z ní máte dojem, pokud jste ji četli. A co vy a pohádky, zda se k něm rádi vracíte. S tím, že v tuhle chvíli vám děkuji, že jste na tohle video podívali a někdy zase u nějakého dalšího videa. Ahoj!